Takže ahoj lidi, já vás vítám u prvního videa. A dneska tu máme Šnečka. A budu hrát sám, příští video. Možná budu hrát s mým bráchou. A jdeme teda hrát, no. Šneček, no. Já vám to za ní otočím, to mě bylo hnedka jasné. A tenhle a jde pryč. Jak to oči. Takže to nezapálí. Jestli to nezapálí. No to... Já už jsem chvilku hrál. To se nedám. No tak já to zkusím. Já to teda zkusím. Tady to... Víte, on to tady je můj mlej brácha. Zabijeme elektrika. Tak. Odznova. Jako ne to, jo? Ale... Čas. Tady 8. Já musím jenom dále volit, protože mě to stáhnu tyko můj brácha, takže si jdeme jenom dále volit. Nezlobte se, ale